Otazníky života. Co také do života ale patří, musím říct tomu, ale žel, je nevěra v manželství. Je pravda, že nevěra v manželství je jednou z nejčastějších příčin rozpadu vztahu a tím samozřejmě spojených dalších negací. Bolest, zklamání podvedeného, mnohdy zklamání a výčitky také i toho podvádějícího. Samozřejmě děti, které rozpadem manželství trpí nejvíc. A to všechno směřuje k vnímání nevěry jako něčeho, co je špatné, nepřijatelné, dokonce bych řekl odsouzení hodné. Psychologové hovoří o tom, jak nevěru rozpoznat, co jí může způsobit, to, že nevěra není pouze fyzická, ale také například virtuální a další věci. Odborníci sestavují statistiky rozvodovosti způsobené nevěrou muže nebo ženy. Jiné statistiky vypovídají něco o toleranci či netoleranci společnosti k tomuto žel častému jevu a upozorňují na skutečnost, že křivka znázorňující nevěru stále více a více stoupá. Další odborníci píší knihy, jak tomuto nežádoucímu trendu zabránit. Manželské poradny mají plno. A teď je třeba říct, o čem to všechno svědčí. O tom, že je zde nárůst nevěry jak u mužů, tak u žen, že je větší tolerance společnosti k této záležitosti a přesvědčení, že pomyslná svoboda nebo neochota řešit problémy v manželství člověka opravňuje k tomu, aby hledal porozumění jinde, včetně toho, co mu v uvozovkách doma schází. Manželství vzniká, alespoň jsem o tom přesvědčen, že manželství vzniká z lásky. Ona láska je tak intenzivní a tak hluboká, že se dotyční rozhodnou svůj vztah legalizovat a uzavřou smlouvu manželství. Řekl jsem smlouvu manželství a smlouva to je dobrovolný a svobodně uskutečněný závazek. Potom přijde do manželství děti a jejich formování pro život je jednoznačně závislé na rodičích. A tady přichází na scénu života potřeba odpovědnosti. Moje pomyslná svoboda totiž nemůže převážit nad mojí odpovědností k partnerovi, partnerce a samozřejmě také k dětem. Jistě, mohou přijít problémy v manželství, to je pochopitelné, ale ty nás neopravňují k úniku do nevěry. Říká se, že problémy jsou od toho, aby se řešily. A je to tak. Protože utíkání od problému nás pouze přivede k jiným problémům. A to jak pro toho, kdo byl v manželství nevěrný, ale i pro toho, kdo byl podveden a zvláště pro, znovu opakují, děti. Lidé utíkají od problému, aby se velice záhy dostali do dalších, většinou ještě větších problémů. Není možné přistoupit ani na systém pokus omyl. To je možné v technické oblasti, ale v mezilidských vztazích toto vždy za sebou zanechá pošlapané city, zanechá za sebou bolest, zrady, podepisuje se to na psychickém a tím i fyzickém zdraví. Kdyby se takové ublížení dělo v oblasti fyzické, potom by to byl zřejmě, předpokládám, trestný čin. Nevěra trestným činem podle zákonu není, a přitom je mnohdy její dopad ještě těžší. Někdo možná řekne, je to silnější než já. I to může být pro někoho omluvou pro nevěru v manželství. Ale když řeknu, nechce se mě ráno vstávat do práce, chtěl bych mít takové či onaké auto, jako má třeba můj soused, nebo se mě nechce do školy, teď myslím na studenty a děti, a řeknou k tomu, a je to silnější jak my. Co mi s tím? Domnívám se, že nemusím pokračovat. Cítíme, že ten argument neobstojí. Protože Bůh nás chce chránit od všeho výše vzpomínaného, nechá napsat do Bible srozumitelné pravidlo a to má jenom jedno slovo. Nescizoložíš. A nejen to, Bůh chce pomoci i tím, že dává důraz na prevenci. A tak budu číst tedy z Bible. Slyšeli jste, že bylo řečeno, nescizoložíš. Já však vám pravím, že každý, kdo hledí na ženu chtivě, již s ní scizoložil ve svém srdci.
Jinými slovy, nevstupujme na tenký led. Ale do prevence patří také slova apoštola Pavla. A znovu pokračuji. Abyste se však uvarovali smilstva, ať každý má svou ženu a každá svého muže. Muž ať prokazuje ženě, čím je jí povinen, podobně i žena muži. Žena nemá své tělo pro sebe, ale pro svého muže. Podobně však ani muž nemá své tělo pro sebe, ale pro svoji ženu. Neodpírejte se jeden druhému lida se vzájemným souhlasem a jenom na čas. A potom zase buďte spolu. Jsme lidé, které Bůh obdařil emocemi, ale, a to je třeba dodat, i rozumem. Obdařil nás svobodou, ale také odpovědností. A tak používejme v životě všechny tyto dary. A vedle toho se nepouštějme do něčeho, co se ukázalo jako nefunkční, jako destruktivní, protože moudrý člověk se učí z chyb jiných.